A máme tady zase opět loučení. Ten měsíc strašně rychle utekl a dneska se budeme loučit s naší dobrovolnicí Míšou, která v úterý odlítá z ostrova zpátky do České republiky. Všechny děti z klubovny nakreslili nádherný srdíčka a všechny děti tam napsali krásný pozdravy a paní učitelka k tomu všemu napsala anglický dopis. No a pak bylo loučení. Vždycky nejvíc to prožívá naše paní učitelka. A ani slzečky nechyběly, ty jsou vždycky. Děti nám potom zaspívaly. A nastalo loučení. To byla zábava, to byla sranda. Tak Míšo, my ti moc děkujeme a těšíme se, že třeba zase někdy za náma přijedeš aspoň na návštěvu.